Kdo, koho? To je instrumentální, ty vole. Ty korono, už do prdele! Asi tak. Už běžím, když perando. Domov můj, kde domov můj, voda. Jo, to je ta dlouhá hymna, to je ta dlouhá hymna. To je hezký, ale to je to nechci. Český národ vykoupil zemi slávné, domov Pojí. On mi na to šlape, no tak už na to šlapejte. Už je to.